Děcka, pozorte. Tyto žvíkačky. Orbit. Ideální do auta tohleto. Víte co? To je perfektní item. Takové to domácí žvíkání. Však víme. Ale nejlepší je to v autě, když mi tady mrzne prdel. Úplně mi tady mrzne. A je mi fakt úplně zima. Úplně nohy, úplně pryč už. Já jsem úplně ožralý z toho čaja. Prostě mi to něco dala Aja, že? To mi dělat radost. Ale už by tady mohla být. Už je 10:15. Tu mrznu skoro 2 hodiny. A už by tu prostě mohla být. Jo? A až to uvidíš, miláčku, tak tě miluju. Miluju. Fakt. A mi úplně zima. Už pojď, prosím. Děkuju. Ahoj.